Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u gameplaye, gameplaye na hru You Are Empty, nebo gameplay, no prostě takový ten spíš komentovaný gameplay. Teď mi tu štěká pes, doufám, že vy to neslyšíte. Takový komentovaný gameplay na hru, kterou jsem nechtěl na ní dělat let's play, nebo v podstatě chtěl ze začátku úplně, ale pak jsem se dozvěděl, že vlastně tato hra je úplně na piču, tak vám to řeknu, prostě fakt, nehrál jsem ji, takže nemůžu hodnotit, ale co jsem slyšel, tak ze začátku mi se ta jazyk zadala, možná to je z toho důvodu, že jsem zase něco popil, protože zítra dělám už kurva tu státní maturitu a už prostě jsem teďka sám doma, to je to nejhorší, vole, prostě, já vím, že to vás to nezajímá, vole. A prostě jsem teďka sám doma, vole, bracha je v prdeli, mamina jela někam, vole, já jsem úplně sám doma a říkal jsem si, vole, tak dobré, vole, nahraju si něco, ale samozřejmě ještě předtím, vole, jsem si musel otevřít vinko, že jo, protože zítra to bude mazec jak svině, vy to možná uvidíte až zítra, to znamená, že to uvidíte dneska. Vy to vidíte dneska a já jsem to natáčel včera, to znamená, že já mluvím vlastně zítra. Jo, prostě tak, chápete to. Takže dneska, když vy to vidíte, tak už dělám tam prostě státní zkoušky, vole, státní maturitu, vole, potím se tam jak svině. No to je jedno, nebudu vás, vole, tady toto říkat, tady mám takové pičoviny. Protože my se vrhneme na krťulinočky, možná to bude být 2 party, 3 party, vůbec nevím, gameplay na tuto hru, protože mě zaujala asi tak rok předtím jsem ji viděl, asi před rokem, kdy jsem si fakt všiml, protože tam bylo takové to sovětské prostředí, takové to nemocniční a tak, ale prý to jenom ze začátku, pak už je to strašná hovadina. Takže proto jsem se rozhodl, že to nebudu dělat na to let's play, myslím, že, fakt nejsem si jistý, ale myslím, že kdysi dávno na to dělal Vyřída let's play, ale fakt nechci kecat, jo. Takže, nevím, no každopádně, nastavené už bych to všechno měl mít, co se týče zvuku a tak, takže doufám, že mě slyšíte dobře, dáme si normální, protože já nevím, jestli... Počkej, nějaké intro, vole. Každopádně, je to prý hororovka, ale taková spíš ze začátku hry, pak už je to jenom taková pičovina, vole, takže víš co. No. Jaký voják, vole, prostě, víš co, bez hlavy, don't care, no. Jenom je prostě Stalin, víš co, vůbec. Mně se líbí prostě takový ten styl, přesně takový ten, ne, prostě těch her, já nevím, jak vám to mám říct, ještě třeba prostě Fallout, ne, prostě fakt, vole, prostě tady ten styl, prostě té sovětské, vole, nebo ne sovětské, a prostě té socialistické, vole, prostě doby, vole. Takové hry, vole, prostě teďka už se skoro nedělají, vole, pokud napočítám, vole, tam nějaké prostě šílenosti, vole, co to je, vole? Legitimujte se, pane. Není problém. On se nelegitimoval. Počkej, to je nějaký, vole, kolaborant. Ta socha, víš co, vzadu. Hej, tak to nepochopím. Ta fuck. Je mrtvý, vole. Jo, jasné, vole. To bych chtěl vidět, jak prostě auto přejede, vole, a zrovna zastaví, zrovna v takové, vole, to by musel mít, vole, ABS, to by musel mít takové pneumatiky, které ještě nejsou vyrobené. Aby zastavil prostě metr, vole. To záleží, jak jel rychle, že jo. Ta fuck. Hej, ta hvězda mrkala, vole, viděli jste to? Ta hvězda měla oko. Vůbec nevím co, ale jako co tak, jako že jsem se dočetl, recenze a tak, že prý tady v téhle hře v podstatě na začátku se něco stalo, asi toto, co jsme teď viděli, jo? A běhají tady prostě mutanti a takové svině prostě, jo? Takže prostě na jednu stranu jsem si říkal, fakt asi že si to zahraju jako let's play celý, od začátku až do konce, tak jste samozřejmě zvykli. Ale potom, jak jsem slyšel, že to je potom ke konci pičovina, nebo ke konci vlastně jenom ten začátek je dobrý, tak jsem si říkal, asi to mrdám, protože
Víte co, já prostě chci mít, aby moje let's play měly... jo? I když já vím, že moje let's play vůbec nemají kvalitu. Jako, víte jak, ne, to prostě chci říct. Někteří let's playeři, když se tak na to podívám, tak prostě si s tím videem, jedním videem, ty vole, úplně dávají záležet. Třeba takový Martin, vole. Martin LP, určitě znáte. Ten si s tím videem určitě dává záležet prostě úplně maximálně. Jo, prostě úplně ho, vole, filtruje, vole, zvuky a tak dále a já prostě to mrdám. Ale prostě zase to je o ničem jiném. Já zase nechci, aby to video bylo kvalitní, já chci, aby bylo prostě, abyste se pobavili, takže to je zase taková jiná stránka. No ale zase mluvím pičoviny, objevili jsme se tady někde u nějaké nějaká nemocnice a samozřejmě nemocnice, víte, že, počkej, jak se to otvírá. Ečko, takže Half-Life Steel, co jsem to vzal, vole, vůbec nevím. 75 životů. Koukneme se ven, jak to tam vyzerá, tam nějaké, wow! Co to je, vole, za pičovinu, kámo, vole, ono prostě nemá ruce, vole. On ho zhodil z okna. Aha, takže mám takový pocit, že za chvilku potkáme nějaké, vole, nepřátele, kteří, vole, nemají ruce. A zhazujou lidi z okna, vole. Takže, dámy a pánové, teďka nevím, jestli mám, jakože fakt na ferovku, nevím, jestli mám tuto hru vypnout a prostě dělat jako, že se vůbec žádný gameplay nikdy nehrál, protože toto vypadá jako nějaký blazinec. Já nevím, jestli to slyšíte, vole, já to dám trošičku nahlas ještě, protože jsem teďka zkoušel zvuk a bylo to celkem toto, ale jo, prostě to nějaká hra, je tady nějaká deska a já nevím, jestli to je blazinec nebo nemocnice, počkej, si ještě hodím jedna věc. Hodím si ovládání citlivost myši, si dám menší, protože to je dost citlivé na mě teda. Uložit hru. Ty pičo, to jde toto bez autosaveu, nebo to? Napíšeme tam foku biač. Jo, jinak se můžete těšit na fakt na ten, já vím, že vám to furt slibuju, ten Land of Dead, vole. Dead Island, ale je to strašně těžké dostat od kamoše kompu, u kterého jsem to nahrával k sobě, jo, takže prostě fakt, můžete se na to, že probrali jsme tam, ty vole, to bylo normálně, to byla informačka, vole, a všechno dohromady, my jsme tam probrali hejtry, vole, fanoušky z Prahy, protože jsem nepochopil normálně, že já jsem nové zjistil, že já jako ostravský let's player mám nejvíc fanoušků v Praze. Nebo je fakt, to bylo na Facebooku, co to je? Na Facebooku statistiky, potom v tom, na YouTube, jo, prostě největší koncentrace fanoušků mojich je z Prahy, takže jakože na jednu stranu, jakože Sparta, vole, GTFO, ale ne, víte co, já jsem zase opilý, vole, ne jsem opilý, kecám, boss. Sonia poblie, pamijám. Takže to znamená, že tady nemáme sedět, protože tam když si sednem, tak tam sedí jenom důchodci, to znamená, že my tam sedět nemůžeme. No a prostě u těch hejtrů se zastavím, jo, protože to je taková srandovní skupina, to nejsou ani, to není prostě, když se řekne v české let's play, to tam něco běželo, piču. Jo, jasně, no. Je tam furt, vole? Někam šel, vole. No počkej, o čem se to mluví? Jo, když se v české... On proletěl, vole, jenom prostě, sklidni se, kokote. Já jsem chtěl o něčem mluvit, vole, a tady borec si prostě proletí jenom tak, vole, bez zeptání nebo bez zaklepání. O co ti jde, vole? No to byl přesně ten typek, který tam se dobýval a vyhodil to jedno typka z okna. Já si ještě napiju. No každopádně chtěl jsem říct o těch hejtrách, ne? My jsme to tam probírali s kamošem, u toho gameplaye Drunk. Je tady nějaký život zase. Dej mi to, nic tam není. Ty vole, jestli tady toto na mě poběží, vole, tak cipnu.
u toho Dead Islandu, ne? A prostě jsme zjistili, že hejtři nejsou, jako u českých let's playerů, dokonce i u Minecraft Boxu, Minecraft Faka, já nevím, Banana vole a takových těch větších už let's playerů, prostě Flygun, blablabla, víte to, znáte to? Kteří mají už na těch 5000 odběratelů, tak oni nejsou hejtři, víte proč? Protože hejtři jsou takový lidi, kteří prostě toho člověka fakt nesnaší a chcou prostě, aby on skončil a blablabla, ale vy se neuvědomujete jednu věc, neuvědomujete jednu věc, že většina hejtrů v české let's play scéně jsou děcka, malé děcka, kteří prostě vidí, že někdo natáčí let's play, ty už drž hubu, vole, ty tam řveš, vole, já to budu muset to... Jo, prostě někdo natáčí let's play, oni si řeknou, aha, on natáčí let's play, hej, to je dneska v modě, tak já to budu dělat taky, vole. On prostě, vole, natáčí let's play, vole, co koupí, stáhne si Fraps, vole, stáhne si Minecraft, vole, už natáčí, vole. Takže přijdeme tady k tomuto stromu, hej, kdyby ho prostě nejde ani... Ty pičo, to je, vole, něco, vole, to je něco. Co to pičo bylo, já nemám čím by ho sejmul, vole. Já jsem myslel, že to je tam ten a to je nějaký nový, vole. Tak počkej, já nevím, co mám dělat, vole, já prostě potřebuji nějakou zbraň. Tady nic není, vole. AKA, vole, co to je nějaký rapper, pičo. Počkej, když projdu, tak... On mě neviděl! Fasa, dobré, takže můžeme jít dál. Potřebuji nějakou zbraň, vole. A? Co to je? Hasák, hey for the win! Pokud znáte moje let's play spreje, ne spreje. Ty jsi kdo za chuja? Umři! Umři! On mě kopl! Ona! Umři! Ty pičo! Ale jakože kozenky dobré máš, ale jsi mrtvá, nebudu ti počkej, já to na chvilku lidi stopnu, jdu si něco nalít. A potom přijdu zpátky. A vyřídíme tam toho borca, který mě teďka viděl, asi přijde za chvilku, že? Neviděl, on je úplně dement. Takže až se vrátím za chvilku, to bude takový jenom maličký střih. Nice. A vezmu si toto a něco si naliju a potom se vrátíme a vrátíme se k těm hejtrům a tak dále. Takže nemusíte zoufat, za chvilku jsem tady, čau. Ty vole, když jsem sám doma, ty vole, tak prostě to se stane asi tak jednou za měsíc, jo? A prostě je, vole, úplně vegec, jak ty... No to je jedno, to jsem vám nechtěl říct, tak počkej, já se napiju, když jsem to donesl. Fuj, to je hnus, ty vole, to je jedno. Takže my pokračujeme dále, počkej, to nějaká konzole, já nevím, jestli to vidíte, ale to potřebuji zrušit, vole. No piče, vole, zruš se, umři. Konzola. Moment. Tak, jsem zpátky, ta pičovina už je odebána pryč. A my můžeme pokračovat, vůbec nevím kam, a to je jedno, je to gameplay, který v podstatě jenom... Neberu na velkou já vlastně jsem teďka zjistil, že bych tady toto měl... Umři! Ty jsi srandovník, kámo, ty jsi prostě srandovník, ty jsi srandista. Ty jsi srandista. Jo, prostě tady tahle... tohle video bude jenom taková, možná spíš informačka, já tam napíšu, co to bylo, vole. Wow! Joj, pomé Žilnina, kde jsi, umřel jsi? Tady tohle video bude nejspíš gameplay, bude taková informačka, a to je to přesně to, u čeho bych si chtěl zastavit, že většina lidí, neřeknu let's playerů, neřeknu haterů, neřeknu lidí, nebo tak prostě, kteří se dívají na let's play, ale prostě, jsem to vzal. Co? Prostě většina lidí si myslí, že když se udělá let's play, tak ten let's play bude úplně prostě do puntíku, vozíky nemám rád, vole. Všimli jste si, že kdekoliv udělám tím hasákem díru, vole, tak je úplně stejná, vole. Akorát, aha, tady, pozor, tady je jiná textura, dobré. Jo, prostě všichni si myslí, že, nebo ne všichni, ale to bych zase urazil svoje fanoušky. Které strašně, ty vole, dívej se, Mr. Chair, vole, to dostal.
které mám strašně rád, neříkám prostě úplně všechny, protože někteří, vole, nejsou fanoušci, protože někteří jsou chují, jo, dívej se na ní. Oh! Ona po mně něco hodila, vole, granát, kokot, ty vole, co to bylo, vole, co? Ještě jednou, vole, ty piče, ona po mně něco hazí, 42, počkej, já tě sejmu, vole, bude klid, ty vole, 30, co se po mně hodila, ty svíňo, 13, umři, kozenko moje, vole, dívej se na nás, vole, těch životů, vole, co to je, pičo? No, co jsem to chtěl říct? Že někteří odběratel, to nejsou fanoušci, jo? Ne, to bych zase svoje fanoušky, vole, toto. Jak se to jmenuje, vole? To si vemu, já vůbec nevím, co to je. Jsou fanoušci a jsou odběratele. To je hodně velký rozdíl, protože odběratele můžou být i chujové, jo? Protože vás si přidá nějaký kokot, který prostě si myslí. Nebo, je už jde, vole. A co uděláš, vole? Co? Ty vole, jak jsi mě mohl praštit přes sklo, vole? Jak jsi mě mohl praštit přes to sklo, ty chuju? Jo, prostě vás si přidá, a to já prostě nepochopím, a to jsme přesně probírali se Zidam Let's Playem, Let's Play, vy ho možná neznáte, protože vy ho ani nemůžete znát, on se ani nesnažil o to, aby byl s námi, což za co uznávám, protože on se dozvěděl, že já jsem se dostal mezi, nechci říkat elitu, ale prostě, ne, to je pičovina, to neberte tady, vole, takže jsem dostal mezi elitu. Elita je, ty házej kyble po mně, vole, a ty si myslíš, že jsi frajer, vole? No to si myslím, že ne, vole, protože kdybys byl frajer, vole, tak po mě hodíš, vole, necky. A ty si po mě hodil, vole, jak kybl, vole. No to je jedno, neřešte, vole, pičoviny. Počkej, udělal jsem něco dole, vole, aspoň. Vůbec nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. A ten Zidam Let's Play prostě se dozvěděl, že dělám Let's Playe. A mám nějaké odběratele, odběratele, jo. Kteří prostě mě podporujou a které já, když oni se chcou něco vědět, nebo prostě cokoliv, tak já jim dám vždycky prostě, nebo ne, většinou jim vyhovím, jo, to znamená, že když mi napíše nějaký borec, kde si stáhnu fraps, tak já mu řeknu, kamo, nebo napíšu, jo, kamo, fraps si můžeš akorát tak, vole, stáhnout, když už chce být varezák, tak si mu můžeš stáhnout na úlož to, Google, cokoliv, napíšeš prostě Google, vole, stáhnu si, vole, Vares, vole, toto, blablabla, vole. Ty vole, mi se to dostal. Jo, ale ať je to jakákoliv pičovina, vole, ty umří, vole, protože s tebou se nebavím. A tady mám, vole, velký rozhovor se svýma fanouškama, takže ty zuby si zabil. Jak se povede ono, ty zuby si zabil? Murdar, jako... Mundar lejtant. Tak, teď jsem zjistil, vole, jak se dává, vole, ten pojebaný, vyjebaný konzole. No maj, tady tím, vole, já jsem v životě nezjistil, co to je, vole, jestli to máte přesně jak máte escape, jo, podívejte se na klávesnici, jo, tak přesně máte escape a pod tím máte takové tlačítko a tam je taková vlnka, nebo většina z vás, no dobré, 80% z vás to má, máte tam vlnku a pak takovou čárku dolů, vole. A to zmačknete a tady tím to přepíráte, vole, proč jsem musel, vole, kokot, vole, vypínat celou hru kvůli toho, že tady ten má zuby si zabil, jo. Dobré, takže, kam mám jít, vole, vůbec nevím, já jsem to nějak, vole, toto nepostřehl. No, dobré, vůbec nevím, o čem jsem mluvil, každopádně, když to řeknu odznova a v rychlosti, tak se vlastně dostanu na tu samou vlnu, takže, Zidam Let's Play, který se mnou dělal, SCP-078, toto, 065, jo, tak prostě ten, ještě ten Dead Island, který uvidíte, tak ten je fakt typek, já ho znám od základní školy, nikdy jsem prostě neměl nějakou nejlepšího kamoše, jo, to prostě je fakt poznáte jedno za život, a já jsem, co to bylo, vole?
Jo, a prostě on prostě zjistil, že já jsem začal natáčet let's play, já jsem mu to ani neříkal. Jako, když si teďka řeknete, vole, já jsem let's player, nebo vole, Minecraft je let's player, vole, a vole, Minecraft je let's playeri, vole, a oni si myslí, že jsou největší, vole, borci jak svině, vole, to je pičovina cip, víte proč, vole? Protože každý, i když, vole, má nějakou tu v úvozovkách slavu, tak má furt ten svůj soukromý život, jo? Já prostě taky, vole, jsem zjistil, že mám nějakých 2000 něco, přes 2000 odběratelů, jo? I když to je nic dneska to je nic, ale kdysi to bylo fakt jakože hodně, jo? A zjistil jsem jednu věc, prostě, teď jsem to úplně zapomněl, co jsem chtěl říct, vole. No je dobré, vole, teďka pojedeme na mé hru chviličku a zjistíme, vole, co máme dělat, já si vzpomenu, co jsem chtěl říct. Ty počkej, vole, to je zatím fakt jakože, už vidíte proč jsem na to nechtěl dělat let's play, vole. Protože, vole, sem tam, vole, na vás vyběhne nějaká sestřička s kozama, vole. A to tak všechno, vole. Vyřída, what the ty pičo, on má krumpáč, vole, Minecraft, to je Minecraft, vole. Já tě mrdám, vole. Já tě, kurva, mrdám, vole. Počkej, já tě sejmu, no, já tím, ty pičo, vole, Minecraft, vole. Oh, ty vole, mi dal sadu jak cip. Umři. Oh, ty kráso. Ty kráso, vole, umři, vole. Ty si myslíš, že máš, vole, vole, nesmrtelný diamantový, vole, krumpáč, vole, myslíš si, že jsi, vole, král? Ne, vole. Umřel jsi. No, vůbec nevím, jestli, vem si ten krumpáč, vole. Fko, Ečko, Čečko, Ečko, ne nic, vole. No, každopádně jsem vám chtěl říct, počkej, když se řeknu to od začátku, já vím, že to říkám ten začátek, říkám už po několikáté, ale právě to je to. To je to. Teď se rozdělí, tady jak vidíte to okno, tak teď se rozdělí ti, kteří řeknou, kurva, vole, o čem on mluví, vole, celou dobu o nějakých pičovinách, vole, tak se dají dolevo. Doleva, jo? A to budou ti, kteří řeknou, vole, já mu zruším odběr, já mu dám dislike, vole, já mu napíšu koment, kamo, vole, ale ty tvoje let's playe stojí za hovno, vole. A jak bych mu napsal, vole, moje let's playe, kamaráde, já nenatáčím let's playe. Už když se podíváš na ten název, Brian Andy, vole, a prostě podíváš se na jeden jediný let's play ze všech 200 nebo 300 videí, které jsem udělal, tak pochopíš, vole, jednu věc, že já nedělám let's playe, já dělám, vole, prostě let's play tak, abych se bavil já. A prostě abych prostě, když uploadnu to video a vidím, že ty lidi se baví, jo, tak prostě mám z toho radost. Já to prostě vidím tak, že když, ne tak, ale prostě, když někdo, pokračuju dál, když někdo natočí let's play a let's play a prostě hodí video na YouTube a najednou mu tam někdo napíše, vole, super, vole, super. A hodí mu to jako úplně prvního, mezi prvníma do komentářů. Tak to je to nejhorší, co může být. Ještě překousnu to, když mi někdo napíše, kde jsi stáhl tady tu hru, tak mu napíšu buď, protože já jsem takový napůl varzak a napůl jak to mám říct, vole, jsou varzaci a pičo, slušňáci, vole. Jo, prostě, když je hra, která, já vám to řeknu tak, vole. Říkám, vole, berte to jako informačku, vole. Stanu si hru, vole, jenom kvůli toho, protože chci zjistit, jestli mi půjde na můj komp. Teď se možná smějete někteří, ha, ty jsi pičus, protože jak, vole, tvůj komp, vole, to nemůže, jo? Prostě tam jsou v nebi, vole, nějací pičusí, vole, a já, vole, vím, že někteří z vás to chápou. Protože někteří z vás jsou normální. Vy si stáhnete hru proto, abyste vyzkoušeli, jestli váš komp, vole, pomrdne.